Zdravím vás všechny u prvního let's playe ze hry Pokémon Fire Red, kterou budeme hrát na Androidu, na telefonu. Máme proto speciální emulátor. Doufám, že všechno půjde tak, jak by mělo. Doufám, že se vám tady ty videa budou líbit. Doufám, že si to spolu užijeme. Je to úplně první původní hra Pokémonů, která vyšla, akorát je teda s lepší grafikou, trošku předělaná, asi tam bude i něco navíc, nikdy jsem to nehrál, tady tu verzi, ale nemělo by to být odlišný od úplně první, je tam samozřejmě prvních jenom 150 Pokémonů, není tam nic navíc přidaný, co se týče Pokémonů, doufám. A budu se vám to snažit překládat z angličtiny do češtiny, moje angličtina sice není úplně perfektní, ale doufám, že se mi to aspoň trošku povede. Takže začneme, takže vítám tě, jsem rád, že jsem tě poznal. Vítej ve světě Pokémonů, moje jméno je Oak. Ale všichni mě nazývají Pokémoním profesorem. Tak to bylo nečekané. Takže tento svět je osídlen zvířatama, který se jmenují Pokémoni. To jsme taky nečekali. Ale pro některé lidi Pokémoni jsou mazlíci, někteří je používají k zápasení. Ale pro mě, já Pokémonu studuju jako profesionál. Dobře, pro tebe. Tak, ale první mi pověs něco málo o sobě. Okay. Takže pověs mi, jsi kluk nebo holka? Nemělo by se to moc pohybovat dolů a nahoru, ano? A tak, jsme kluk, dobré. Začneme tvým jménem. Jaké je? Nebudeme se jmenovat Ash, budeme se jmenovat třeba Petřův nízký. Dáme si třeba Pája. Takové originální jméno. Tak, OK. Správně, takže si Pája? Ano, to jsem přesně já. Tohle je můj něco, Grandson, teď nevím. Byli jste rivalové už, když jste byli děti. A mohl bys mi říct jeho jméno? Jeho jméno bude... Tak, dáme tam třeba... Takhle... Bude to parádní kapr. OK. No, takže jeho jméno je kapr? Přesně tak. Ty si to nepamatuješ? Už si na to vzpomínám. Jeho jméno je kapr. Přesně tak. Pájo. Tvoje úplně první vlastní pokémoní legenda začíná. Pokémoni na tebe čekají. Jdeme na to. Tak, konečně. Já si jenom zkusím tady, jak se co dělá, no, takže to bychom tak nějak měli, takže slezeme, no to nevím, co to bylo, jdeme dolů, jdeme pryč, pokecáme s matkou první. Ahoj, všichni občas opuštějí svůj domov, aspoň to teda říkají v televizi. Abych nezapomněl, profesor Oak vedle ve dveřích se po tobě schání. No, tak se jdeme podívat za profesorem. Měl by být někde vedle ve dveřích. O, dobře. No taky asi ne, nechci pryč. Já věřím, že nebude vedle, že bude v tady té velké budově, protože si to pamatuju ještě z té staré verze. A samozřejmě, že tady... Aha, není, dobře. Tak to byl trošku fail, OK. Tak jdeme teda do těch dveří vedle. Je na čase trošku poslouchat lidi, co vám říkají. Tohle ale taky úplně vypadá jako profesor Oak. Daisy, ahoj Pájo. Můj bratr Kapr je v profesorovo laboratoři. Já vím, já ho tam viděl. Ale já scháním profesora. OK. Hej, počkej. Nechoď pryč. Tak už jsme našli profesora. Výborně, aspoň něco. Je to nebezpečné. Divocí pokémoni žijí ve vysoké trávě. Potřebuji svého vlastního Pokémona, aby tě ochránil. Už vím, pojď za mnou. Paráda. Hádejte, co bude následovat. Získáme prvního Pokémona.
Tak, jdeme za profesorem. Sakra, už mě nebaví čekat. Kapra, nech mě přemýšlet. OK, to je správně. Řekl jsem ti, ať přijdeš, jenom počkej. Tady pájo, tady jsou tři pokémoni pro vedle. Pokémoni se udrží v těchto pokébolech, když jsem byl mladý, byl jsem velmi vážným pokémoním trenérem. No a teď je z tebe stará paprika, co rozdával lidem pokémony. Ale teď už jsem velmi starý, no však to říkám. Můžeš si jednou vybrat, víš, a vyber si. Hej, ale to není spravedlivý, co já? Buď v klidu, kapr, budeš mi taky jedno. OK, takže máme tady na výběr standardního Bulbasaura, kterýho samozřejmě nechcem, protože je to lama. Pryč? Ne. Pak tady máme Charmandra, kterýho samozřejmě chceme, protože je úplně nejlepší ze všech. Je to dráček a prostě je to prostě Charmander, takže si ho vezmem. Získali jsme Charmandra od profesora Auka. Výborně. Přesně to jsme chtěli. Chcete mu dát nějaké přízvisko? Ne, nebudeme dávat žádný přízviska. A protože kapra je strašný hajzl, tak si proti nám vezme Squirtla. Protože voda je lepší jako oheň, takže proč ne? Takže odsud jdeme do prdele. A počkej, pájo. Vyzkoušíme si svoje pokémony. Pojď, dáme si první zápas. Takže konečně je to tady. Konečně si můžeme dát první zápas s kaprem. Konečně ho poprvé porazit. A tím odstartovat velkou éru kaprovo porážek. Tak, jdeme na to. A teď nám ještě vysvětlí taky, jak se to taky dělá, že jo, samozřejmě. Nikdy si předtím neměl pokémoní zápas, že jo. Tak já ti to všechno ukážu. Bojujeme proti sobě, to je nám asi celkem v celku jasný. Komu spadnou HPčka na nulu, ten prohrává, to je nám taky celkem jasný. Vyzkoušej ty to sám a uvidíš. Takže jo, tak trošku poškrábeme, aby neřekl, že ho máme moc rádi. A když mu dáte damage, tak mu to ubere HPčka, to je taky asi jasný. On si tady trošku zakrouží, aby vypadal ještě blbější, než vypadá teď. Naše obrana trošku padla, takže ale nám to nevadí, protože my ho prostě umlátíme k smrti. Klidně si tady toč dál, jako blbeček, my tě prostě umlátíme k smrti. No jasně, klidně se toč, v pohodě, s tím problém vůbec nemám. Dokud do mě nebudeš mlátit, tak jsem v klidu. Takže tě znova, ještě ti zbývá jednou, au, už je to tady. No, nic moc. Takže poslední a pápá Squirtle. Tak, dostali jsme nějaký XPčka, dostali jsme hnedka na začátek level, což je super. Tak, porazili jsme kapra. Cože, to je neuvěřitelný. Neboj, začal jsem se na to zvykneš. Dostali jsme 80 pokémoních peněz. Výborně, vyhrál si, získal si prachy. Poráží ostatní trenéry a tvůj pokémon bude silnější. To je nám taky celkem jasný. Tak, čus, měj se pěkně. My jdeme taky na výlet. Projdeme se někam. My můžeme běhat nebo něco? Ježiš, co tu chceš? Podívej, podívej. Okopíroval jsem tady nějaké trenérské typy. Smáčkněte start na otevření menu. To je všechno, nepotřebuji teď menu. My se potřebujeme dostat dál. Bože, tohle úplně nesnáším. Napadla nás divoká ratata. Výborně. Taky trošku umlátíme k smrti. Tohle by mělo být o něco rychlejší než zápas se Squirtlem. Tak, klidně se okolo nás točte, dokud nás nebudete mlátit. Zdálo se mi to, nebo jsem tam měl třetí útok? Ne, to jsem jenom zdál kvůli těm šipkám blbým. Tak, ratata je mrtvá a my můžeme v klidu pokračovat dál. Charmander dostal nějaký XP, peníze se za tom bohužel nedostávají. Zkusíme to obejít tak nějak, aby jsme nás nic nenapadlo. Výborně. Tak, ahoj. Ne. Nevadí. A máme tady Pidgeot. Toho bych si rád chytil, ale bohužel, jak si nám nedali ještě pokebaly, takže jediné, co s tebou tentokrát můžu udělat, je tě zabít. Takže tě budeme muset hod bohužel umlátit k smrti.
Je mi to velmi líto, ale s bohem. Tak, dostali jsme Charmander, dostal další XP. Už je level 7, výborně. A tentokrát už jsme se naučili ten třetí, to třetí kouzlo, o kterém jsem mluvil. Další tráva, výborně, děkujeme. Prošli jsme to krásně a čistě. Tak, jdeme dál. Konečně jsme v dalším městě. Vyhýlujeme si našeho Charmandera, aby nám náhodou nikde po cestě neumřel. Chceš vyhýlovat Pokémony? Ne, jsem tady jen tak, aby jsme si spolu pokecali. Tak, díky. Všichni jsou doplněný do plných HPček. Děkuji moc. Děkuji. Tak. Někde by tu měl být market tady, ve kterém bychom nám měli dát další úkol. Ano. Ahoj, ty jsi přišel z Paletownu. Znáš profesora Ouka, že jo? No, tady máš něco pro něj. Dostal jsem balíček pro profesora Ouka. A dal jsem si ho do baťovu. OK. Takže tu krásnou cestu, co jsme právě absolvovali až sem, se nám krásně vyplatila v tom, že se musíme zase vrátit. Když teda než zaběhneme ke starému profesorovi, tak bych se chtěl omluvit za kvalitu zvuku tady toho videa, protože zatím jsem nepřišel na to, jak to nastavit aspoň o něco líp, aby to prostě nějak líp znělo, když to natáčím na telefonu, ale doufám, že teda do příště už se to povede trošku nějak zlepšit. Tak jo, jsme tady, takže já se s váma tímhle zatím loučím. Děkuju vám, že jste si zhlídli tohle video. Pokud se vám video líbilo, dejte mi tam nějaký komentář. Můžete nechat i like. Pokud se vám to hodně líbilo, můžete samozřejmě dát i subscribe neboli odběr. A já se na vás budu těšit zase někdy příště. Čau.